Tak dobrý den dneska na kanále YouTube, na kanále Robert a Petr Šachy. Já jsem Petr Koutný, dneska mám pro vás překrásnou partii Franka Maršála. Je to partie z roku 1907, bílý je Maršál, černý je Burn. A pojďme se na ní podívat. Když mimochodem zavřete oči a řeknete si jméno Frank Maršál, co vás napadne? Možná vás napadne zahájení, které nese jeho jméno. Možná vás napadnou překrásné útoky a oběti a vlastně v tomto on byl nejlepší. On byl skvělým útočníkem. Bohužel nebyl skvělým obráncem a možná právě proto se nestal mistrem světa, ale to už je jiný příběh. Příběh této partie je příběh z roku 1907 a já doufám, že uvidíme něco opravdu pěkného a dobře si potrénujeme. Tahem H4, jako bychom neznali starého maršála, prostě jde do útoku a něco se stane. Neříkám, že tento tah je dobrý nebo nejlepší, ale je minimálně nepříjemný. Co ten černý tady může hrát? Může zahrát tah H5, ale tím trošičku oslabí pole G5. Jak velké to je oslabení, to nevím, ale nemusí to být nejlepší řešení, protože to nejlepší vám za chvilinku ukážu. Dá se hrát i H6 a kdyby jednou ten bílý zahrál H5, černý zahraje G5. Vlastně snaží se hlavně o to, aby se neotevřel H sloupec. I když i tady se něco oslabilo a myslím si H7, G6 jsou trošičku slabinky, ale zatím nic tak strašného, jak jsem říkal, nejlepší tah tady je věž E8. Proč? Protože samozřejmě ten tah se stál a maršál zahrál H5. Chce otevřít za každou cenu H sloupec. Nejlepší odpovědí tady je hra v centru. Prostě když na vás někdo útočí na křídle šachovnice, tak je bombastický zahrát centrální tah. A teďka by možná ten Frank měl velké problémy a já jsem docela překvapený, že ten černý zahrál věž E8, proč nepokračoval ještě tahem E5, protože tohleto by bylo dobrý. Dejme tomu střela z G5, otevřu na D4 a já si myslím, že tady ten černý je docela v pohodě, protože je dokázáno po staletí šachové hry, že když někdo útočí na krále, tak je dobré otevřít centrum. Tam to bývá většinou dobrá protihra. Ale nestalo se. A buďme rádi, protože tady ten černý vzal jezde z bere H5. Bílý mu to okamžitě bere věžkou. Jak jsem říkal, bílý chtěl za každou cenu otevřít H sloupec. A já se vás zeptám, jaký bude další tah bílého? Bílý vezme věž bere H5. Černý dobere G krát H5. A jaký další tah bude bílého? Jaký tah překvapí toho černého. Takže běž H5, G H5 a je tam střelec H7. To znamená, o teďka je to o věžku méně, jak jsem říkal, Frank Maršál to byl útočník jako Michal Tal, možná lepší, ale třeba je škoda, že není tak slavný jako Michal Tal, ale šachy opravdu hrál skvěle. Nejlepší tah tady je jít na F8 a doufat, že to ten černý přežije, ale v této době nevzít oběť bylo něco neskutečně nemožného. Prostě tady ti lidi brali oběti a řekli, tak mi to dokáž. No, je tady tah jezde z G5 samozřejmě a je tady otázka, co budete hrát, když ten černý půjde na G8. Je potřeba trošičku počítat, je potřeba trošičku potrénovat a trošičku tu hlavičku potrápit. Takže jezde z G5 přijde a jaký bude další tah, když půjde král G8. Jasně, černý vezme dámou na H5, hrozí mat. Bílý půjde na F6 s koněm. Doufám, že to vidíte. Jestli ne, tak to za chvilku natáhnu. Určitě přijde dáma F7, král H8 a dál. No a teďka byste, doufám, měli vidět velkou rošádu. Pojďme se na to podívat. Je to z G5. Partii šel černý na G6, ale já jsem říkal varianta král G8, dáma H5. Dvě hrozby, jedna horší než ta druhá. Je zde na F6, asi dává smysl, stejně na F7 přijde a teďka jsem říkal, že vyhrávající tah, který se vám tady řekl, je
Velká rošáda. Co s tím ten bílý provede, to záleží na tom černým, který teďka ještě může zahrát střelec na F5. Samozřejmě věž H1 a jezdec na E6. Nejenom, že visí dáma, hlavně tam visí na G7 mat. Jak jsem říkal, ten maršál útočil jako tal, když tal žil až po maršálovi. No a teďka jediný tah je asi věž G8 a doufat, že tam bude dost materiálu za dámu. Ono asi tam bude dost materiálu, ale ten bílý nechce hrát na materiál, ale chce hrát na koncovku. Jezdec E4 je docela překrásný tah. Vzít to tady je asi věž H7, dáma H5, moc nejde, proto věž F8, jezdec F6 je další pěkný tah, vzít dámu je věž H7 mat, to taky není moc zdravý a doufám, že vidíte vyhrávající tah za bílého. Jak jsem říkal, ten útok je docela neskutečně silný a po tahu dáma G6 už se ani neutočí. To byla pěkná varianta a věřím tomu, že ten maršál ji viděl a nebo aspoň cítil, že tam něco takového bude. Vynikající hráč, ale pojďme zpátky. Viděli jsme teda věž bere H5, GH5, střelec H7, vzal a šel na G6. Teďka ten maršál nekompromisně vidí jezdec na F3 a na H4 šach. A vlastně to je šach, kterému ani nejde zabránit. To znamená jezdec na F3. Teďka ten černý zahrál E5, ale je to trošičku pozdě. Teďka být aktivní v centru a doufat, že to ten černý přežije. Samozřejmě na materiál to má černý vyhraný, ale nehraje se jenom na materiál, hraje se na krále. No, šach asi dává smysl a král F6. Jezdec H7 a máme opět dvě možnosti. Jedna na E7 a jedna na E6. Dobře, začneme. Co se stane, když ten černý bude král E6? Je to jednoduchý, je to příjemný, kdo to nevidí, tak ať si to video zastaví. Já vám dám pár vteřin a pak si tu variantu zkontrolujeme. Kdyby ten černý šel na E6, tak je tam D5. Samozřejmě sem to nejde. A když to jde tam, tak je tady mat na F5. Takže překrásný mat. A to jenom dokazuje, že ten útok opravdu je hodně nepříjemný. Ten černý teda po tom tahu jezdec na H7 šel na E7. Útok pokračuje jezdec na F5. Šach. Takže to je figurka zpátky. A teďka jste na tahu, jste bílýma a co budete hrát? Remizu. Asi nechcete a chtěli byste tuhletu partii vyhrát, neboli můžeme obdivovat šachy, které hrával maršál. Opravdu se mi ty jeho partie strašně líbí. Zahrál D5 a říká tomu černému, tak pojď dopředu, protože dozadu už se nevrátíš. Černý vzal, dáma H5, není asi co jiného než král E4. Natahuje bílý a co tady bude bílý hrát? A doufám, že vám tahleta partie přináší radost, protože tohleto jsou šachy, které máme všichni rádi. Velká rošáda a hrozba. Matu F3. No, s tím se asi nic moc nedá dělat, až na to, že teda ten černý vzal na F4 a dovolil tomu bílému zakončit pěkně svoji partii. Věž D4, mat. A to je partie, která má šťávu, která má život a i když se hrála více než před 100 lety, tak jsem si jistý, že stojí za to si ji připomenout a říct Frankovi, že byl opravdu dobrý bombardák a hrál parádní šachy a každý, kdo si na něho vzpomene, mu možná udělá velkou radost. Věřím tomu, že se na nás dívá a že tahle partie stojí za to, abychom se na ně i my podívali. Tak jo, jsme na konci tohoto videa, doufám, že se vám líbilo. Děkuji každému za každý like, za každý odběr, za každý komentář. A
Pojďme dál, pojďme se zase někdy příště podívat na nějakou pěknou partii. Ještě jednou moc děkuju a ať vás šachy baví. To je dneska všechno, mějte se překrásně a čau, čau, čau.